Dobrý den, milí diváci, je tady první prosincový týden a s ním i náš nový magazín, který jsme opět naplnili spoustou zajímavých reportáží z našeho okolí. Advent vstoupil do Českého Krumlova a v neděli jsme společně rozsvítili vánoční strom. Přinášíme vám první ze slíbených rozhovorů, natočených na předpremiéře filmu Anděl Páně 2. Tentokrát to je charismatický čert Uriáš, herec Jiří Dvořák. Po mnoha měsících urputné práce slavnostně otevřelo své brány Centrum studijních pobytů na prvním nádvoří Krumlovského zámku. V pořadu Starosti pana starosty se dozvíme mimo jiné i to, jak bude za čas vypadat vycházková trasa na Křížový vrch. Navštívili jsme den otevřených dveří v teplárně v Domoradicích a zeptali jsme se člena vedení, zda bude část Krumlova bez tepla a teplé vody. Dětská porta oslavila letos 20 let a my jsme u toho samozřejmě nemohli chybět. A o rozhovor jsme požádali i kapelníka legendárních Nezmarů, který akci moderoval. Proč byla ztráta klášterů větší, než se počítalo? Na to i na další otázky nám odpovídal Honza Vozábal. Krumlovské skoky časem, to je název nové knihy, která byla pokřtěna v ateliéru Seidl. A chybět nebude ani Dobrá rada nad zlato s Evou Zajíčkovou. Program je pestrý a venku pořádná zima. Tak si sedněte, koukejte a nepřepínejte. Jsme přece vaše domácí televize. Pořádně naplněné bylo o první adventní neděli Českokrumlovské náměstí. Je opravdu poznat, že domácí začali adventní neděle s chutí trávit v centru města. A není divu. Tak krásnou vánoční atmosféru chválí návštěvníci z celého světa. Tak proč si ji neužít, když ji máme přímo pod nosem? Dobrý podvečer, dámy a pánové. Krásný dobrý podvečer i vám, milé děti. Moc děkujeme Medvíďatům v čele s Lukášem Holcem za to, že přenádherným způsobem, stylovým pro tento čas, otevřeli první setkání v rámci programu Advent a posléze Vánoce 2016 v Českém Krumlově. Veselé zpívej. Konečně rozsvítí vánoční strom. Mě vždycky rozsvícování vánočního stromečku a odpočítávání do toho rozsvícení připomíná odpočítávání na Silvestra do Nového roku. Akorát, že na toho Silvestra máme tu 100% jistotu, že to vyjde hned na poprvé. Tak snad i letos rozsvícení vánočního stromu v Českém Krumlově na poprvé také vyjde, Marto. A tak mezi námi přivítejme pana Dalibora Cardu, starostu města Český Krumlov a českokrumlovského preláta římskokatolického kněze patera Václava Píchu. K tomu vám všem žehnám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Takže vám všem přeji krásný advent a krásné Vánoce. Přeji vám krásný advent, krásné setkávání na našem náměstí a vracejte se sem, protože to bude bohatý program a bude vás to určitě hodně bavit. Znáte ještě někdo nějaké kouzelné slůvko? Řekni mi to do mikrofonu. Prosím, prosím, rozsvíč se! To by ale šlo možná, to je taky hezký kouzelný slůvko. Ještě někdo zná nějaký kouzelný slůvko? Tak prosím. Stromečku, stromečku, rozsvíce. Stromečku, stromečku, rozsvíce. Teď ty.
stolamečku, stolamečku a svice. No to bylo krásné, to bylo krásné. To všechno. Jo, jo, jáme. Ano, jáme. Řekneme, smysela pín. Smysela pín. Samou chválu chrlí filmoví kritici, ale i návštěvníci kin na pohádku Anděl Páně 2 režiséra Jiřího Stracha. My jsme při krumlovské předpremiéře požádali o rozhovor Jiřího Dvořáka, představitele Čerta Uriáše, a v dalších dvou týdnech si budeme moci ještě popovídat s Pavlem Liškou a Jirkou Strachem. Já mám dnes tu milou povinnost, že můžu před našimi kamerami přivítat herce a šarmantního čerta Jiřího Dvořáka. Já se omlouvám, dobrý večer. Dobrý večer. Já se omlouvám, ale někde jsem to vyčetl v jednom z časopisů, které psali v podstatě samé oslavné články na téma Anděl Páně 2. No, zaplať pánbu. No, já se musím přiznat, že jsem to ještě neviděl. Já si to schovávám až na pražskou premiéru. Ale až se toho trošku děsím, jako těch ohlasů, jako jak jsou pozitivní. No a tak doufám, že můj názor bude totožný s těmi názory, které teďka slýcháme. No, takže uvidíme. Já to úplně s dovolením vezmu po pořádku a vím, že budu asi po 150. otravovat stejnými otázkami, ale protože samozřejmě Český Krumlov byl jedním z míst, kde jste si pořádně vytrpěli tu zimní pohádku a trošku asi ji užili, tak se zeptám, jaká byla první reakce, když po těch 10,5 letech přišel Jirka Strach a řekl, budeme točit Anděla Páně 2? No, první reakce, to bylo takový, jakože my jsme byli trochu s Ivanem Trojanem postavení před hotovou věc, protože za našimi zády v podstatě se Jirka Strach s Markem Epsteinem, který napsal scénář, domluvili na nějakým pokračování, teda, protože my jsme v to už nějak nedoufali a ani s tím nepočítali, protože po té jedničce, která měla fakt jako velký úspěch, tak jako samozřejmě hned byly tendence na to, jakože natočit dvojku, ale ty nápady na ten scénář byly tak, jak to říct slušně, blbý, a že prostě to se nedalo točit. No a tak už jsme se s tím víceméně rozloučili a najednou po těch v podstatě 11 letech přišel Jirka, položil před nás scénář a nám už nic jiného nezbylo, než to prostě začít točit. No. Vy vzhledem k tomu, že máte za sebou řadu i velmi závažných filmů a zajímavých filmů, nejenom pohádek, tím nechci říct, že pohádka není zajímavá, tak si můžete vybírat. A já vím, že spousta vašich kolegů vždycky jde podle toho, jestli ten scénář je osloví nebo ne. To je scénář je základ a od toho se odvíjí, si myslím, jakýkoliv rozhodování. Jako no. A co s váma udělal ten scénář Anděla dvojky? No tak mě tam nadchnul úplně ten základní nápad toho Marka Epsteina. A jsem si říkal, to je prostě nápad geniální. No a pak už nebylo se fakt jako proč říkat ne, jako jo. A navíc jako ta naše, jak říká Jirka, svatá trojice, ano. Tak my jsme spolu už udělali hodně věcí a vždycky se rád k téhle spolupráci vracím, takže nebylo moc co řešit. Ale říkám, základní ten nápad, ten scénář,
jako, tak ten v podstatě od toho Marka jako fakt skvělej. No. Ono to bylo hrozně znát na tom place, že tam funguje taková parta lidí, která se ráda vidí, má se ráda vzájemně, a já díky tomu, že jsem tam měl možnost se mezi váma pohybovat pár dnů, tak jsem to úplně nasával, protože je řada režisérů, kteří jsou zlí a křičí, a pak jsou taky lidi, kteří chodí do práce, že jo, točit ten film. A tam u vás to bylo úplně jiný. Jirka má, Strach má ten dar, že si dokáže vytvořit tým lidí, kde, když to řeknu fakt úplně hlupě, kde není žádný prudič. A je laskavý na tom place, ví, co chce, je to profesionál. Takže s ním pracovat je fakt radost a jako jsem rád, že to říkáte takhle, že je to i cejtit. Jo. A oni potom i ty lidi přestanou chodit do práce a začne to bavit. A z toho filmu je to hrozně vidět. A pokud je to potom cejtit z toho plátna nebo z té obrazovky, tak je to jenom bonus, který se vždycky přičítá. No. Řada kritiku, nebo jestli se to tak dá říct, nebo různých pisálků, mluví o tom, že ten film je zásadním způsobem postaven na chemii vás dvou, myslím tím tedy vás a Ivana Trojana, a na tom protipólu vlastně těch dvou pohádkových bytostí. Vy jste si to ještě vlastně doplnili každý tím svým a zase musím navázat na to, co jsem říkal před chvílí, na tom place bylo vidět, že vy si to jakoby dáváte i potom, když ta klapka klapne, ale i potom, když ten záběr skončí. Byl jsem toho svědkem, takže ono to trošku bylo asi mimo té práce ještě tak trochu i chuť se jako potkávat u toho díla, ne? To určitě, já to říkám, tohle v podstatě začalo fungovat na Andělově páně 1, kde jsme se s Ivanem poprvé potkali, protože my jsme spolu ani nehráli divadlo, ani jsme nic netočili a u té jedničky to nějak jako se nastartovalo, no a pak jako postupem času těch 11 let se to tak jako různě, tak to různě vyzrávává a šperkuje se to a pak je to fakt vidět, že to prostě nějakým způsobem funguje a že se máme rádi, no. Tak to, Jirka je vlídný režisér? Já jsem jednou v životě jsem ho slyšel a viděl, jak zařval na nějaký kluky od techniky a ve chvíli, kdy dořval, tak se otočil a jenom na mě takhle mrknul, takže potřeboval to tam trošku srovnat, ale jinak jako od té doby nic a pracujeme spolu nějakých, já nevím, 14-15 let, jo. Takže vlídnej režisér, který ví, co chce, a to je vždycky hrozně příjemný. Ale při tom všem jsem si zase všiml, že to není tak, že by vám řekl, já to chci takhle a tlačil vás do té role, dává vám opravdu, tam obrovský prostor. Ona to je opravdu spolupráce, jo. Takže my jsme, než se začalo točit, tak jsme se asi ještě pětkrát, šestkrát sešli nad tím scénářem a říkali jsme mu svoje připomínky nějaký. A pak se to nějak do toho zakomponovalo a Jirka jako fakt vychází vstříc, protože ví, že jak Ivan, tak já, tak o těch věcech přemýšlíme a nikdo nechce hrát v blbý věci. Takže takhle to funguje a je na tom place, jakože on třeba přijde s nějakým nápadem a my se tak jako s Ivanem na se podíváme nebo se začneme ošívat, no, říká, co je. Tak mu tak jako řekneme svoje pochybnosti, říkám, no tak dobře, no, tak se pojďme, tak mi to udělejte tak, jak to cítíte vy, a pak je ještě takový formát, že když mu to uděláme, jak, na čem jsme se domluvili s tím Ivanem, tak řekne, jo, měli jste pravdu, takhle je to lepší, já jsem se zmýlil. Což to je teda, to je frajer. No. Moc takových režisérů není. Vy jste se teď pracovně vrátil do rodného Brna a trávíte tam docela hodně času. Jak rozdílné je nastoupit do procesu výroby zimní pohádky a potom dělat filmový seriál z prostředí úplně jiného? Samozřejmě tam je to o zločinu. Tam je to o zločinu a je to úplně jiná role. Ale já v tom zásadní rozdíl nevidím, protože, jak jsem říkal, že Jirka si umí udělat ten tým a vzhledem k tomu, že to režíruje v Brně taky Jirka Strach, tak ten tým je velmi podobný.
Jo? Takže tam je akorát jiná role, jiný scénář, ale ten způsob práce zůstává, jo? A ta pohoda na tom place zůstává. Mm-hmm. Což jako je teda skvělý a tak říkám, já tam nějak jako necítím nějaký zásadní rozdíl. Mm-hmm. Akorát, že v tom Andělově páně jsem tam toho měl teda podstatně víc, ale to je tak asi jediný, co k tomu můžu říct. To. Jak se vám vracelo do Českého Krumlova, nebo když to vezmu úplně, jak se vám tady fungovalo na tom filmu? Tak Český Krumlov je, to je krásný město, který má nějaký genius loci, jako prostě bylo nám tady velmi příjemně, když my jsme většinou točili v noci, protože jo, na Mikuláše, no tak jako jasně. No, ale jako ty lidi tady byli hrozně příjemní, pan starosta nám vycházel jako neuvěřitelně vstříc a tam našli jsme si tady taky nějaký kamarády a oblíbená místa a hospůdky a takovýhle věci, takže ten Krumlov je nádherný a příjemný a hrozně inspirativní, což je prýma. Vy jste právě měli tu nevýhodu, že jste téměř neměli možnost vyzkoušet si tu noční tvář Krumlova, která je pověstná, která řadu lidí, včetně mě, sem přitáhla. Jasně. Že jste vlastně většinou pracovali v době, když ostatní tady už jásali. Stihli jste to aspoň trochu? Trochu jo. To jako to zase si nenecháme ujít, jako jo. A byli právě taky jako hodní, jako některých restaurací, že třeba nedodrželi přesně zavírací dobu a počkali na nás, než my třeba dotočíme a tak to bylo příjemné. Takže Krumlov je krásný, mám na to moc hezký vzpomínky. Já vám budu přát, aby ta vaše premiéra soukromá, kterou si takhle jakoby oddalujete, byla co nejpříjemnější, abyste si to užil, stejně jako si to užijeme dneska mi večer tady v Krumlově. A jsem moc rád, že jsme se tady mohli potkat. Děkuju. Já vám taky moc děkuju a všechny zdravím. Ve čtvrtek 24. listopadu bylo v areálu Státního hradu a zámku slavnostně otevřeno Centrum studijních pobytů, které během své rekonstrukce získalo i zkrácený hovorový název Zámecká univerzita. Studijní centrum bude, pod hlavičkou Národního památkového ústavu, sloužit účastníkům intenzivních studijně rekreačních pobytů z tuzemských i zahraničních univerzit. Celkové náklady na rekonstrukci překročily 37 milionů korun a z velké části byly hrazeny s pomocí finančních mechanismů Evropského hospodářského prostoru. Kdy mohu s hrdostí upozornit na něco, co se podařilo v Národním památkovém ústavu, a tak konkrétně tedy v areálu Státního hradu a zámku v Českém Krumlově. Všechny vás srdečně zdravím a předně dík za vaši přítomnost, za vaši pozornost tomuto slavnostnímu otevření studijního centra. Už padlo hodně krásných slov. Já věřím, že ještě bude řečeno mnoho krásných slov. Takže svá slova omezím na naprosté minimum. Budu nesmírně rád, když si užijete dnešní odpoledne a hlavně, když budete odjíždět z Českého Krumlova s pocitem, který naznačil pan doktor Stevans, že o budoucnost zámeckého areálu a města Český Krumlov je postaráno i v případě tohoto centra studijních pobytů.
Dobrý den, milí diváci, jsou tady starosti pana starosty a pan Dalibor Carda. Dobrý den. Dobrý den. Před několika měsíci jsme točili pořad o plánované a chystané cyklostezce, která by měla od Lipna nad Vltavou jít přes Český Krumlov až daleko, daleko na Budějovice. Vy jste nám tady ukazoval takovou obsáhlou složku, která tu problematiku řeší a vypadá moc a moc hezky a elegantně. Jak se to posunulo dál, ten projekt? Tak máme v mašličkách už kompletně celý projekt, studie proveditelnosti té celé cyklostezky, a je to vlastně od Lipenské hráze až po Zlatou korunu. Takže je to pro nás opravdu velký skok dopředu, protože autoři, kteří zpracovali tuto studii, prošli celou tu trasu pěšky a mají úplně dokonale zmapované možnosti výstavby té cyklostezky. Ta studie proveditelnosti pro laika znamená, že je zhodnoceno, jakým způsobem by to mohlo být reálně uděláno tak, aby se to mohlo skutečně postavit. Ano, já jsem slíbil obcím potoku Vltavy, pánům starostům a paní starostce, že to připravíme, že to vezmeme jako Krumlov na starosti, a teď to spolu projednáme, protože to je obrovský krok, skok dopředu, a pak už to bude záležet na jednotlivých obcích, jak se do tohoto projektu zapojí. Musím říct, že všichni starostové mají opravdu velký zájem o to, aby ta cyklostezka nějakým způsobem vznikla, ale musím říct lidem, že to je běh na dlouhou trať, protože to bude opravdu obrovsky nákladná záležitost a bude muset schánět dotační tituly na právě na tento typ turistiky, abychom se objevili v naší oblasti úplně jiný typ turistů, než jsme zvyklí teď. Tak ono, každý, kdo zná, jak teče Vltava, to koryto, které je na mnoha místech velmi hluboce zaříznuto do krajiny, a má-li to jít okolo toho řečiště, tak tam samozřejmě se dá předpokládat, že to nebude jednoduchá cyklostezka, jako je třeba z Budějovic na Hlubokou, kde je rovina. A ta stála 20 milionů, takže se dokážeme představit, kolik bude stát tato cyklostezka. Ale vím, že třeba, nebo my víme, že Vyšší Brod už má hodně propracovanou svoji část té cyklostezky, a paní starostka Rožmberka je dychtivá toho, aby už nastartovala také svoji část. Takže doufejme, že tyhle dvě se napojí na polipenské cyklostezky a bude to takový start do toho celého projektu. No a my bychom chtěli v Krumlově v našem cyklogeneru použít tuto studii, zapracovat ji a přidat tam odbočky směrem na Kleť, do Boletic a tak dále, a tak dále. Jak si můžu jako Krumlovák představit, kudy půjde přes Český Krumlov ta cesta? Protože přece jenom v letním období, pokud si budu chtít představovat cestu napříč městem, tak ta cesta, jak tam pojedu mezi těmi turisty, to si těžko... No, samozřejmě průjezd Krumlovem je komplikovaný, ale my bychom chtěli, aby ty cyklisté opravdu Krumlovem projeli, a doufám, že to bude zájem těch cyklistů, aby projeli Krumlovem. Takže začneme ve Spolí, u Otavanu, v podstatě se dostaneme do města, projedeme Spolí, projedeme přes Lineckou ulici do Rybářské ulice, pod Plašťovým mostem do Jelení zahrady, z Jelení zahrady pod mostem u Budějické brány, a tam budeme muset začít pracovat na tom podchodu a podjezdu pod mostem Porákovým a rozšíření cyklostezky pod Skalou. A potom se bude pokračovat dál, a ta ideální stopa by byla za Čističkou a tou krásnou údolní Nivou Vltavy, ale tam to bude hodně komplikované. Já myslím, že pokud by nějaká část té cyklostezky vedla od rozsypu směrem nahoru na ta sídliště, tak by to i řada lidí, kteří tam třeba bydlí, uvítala, že by to kolo sem tam použili při cestě do města, protože hodně z nich vám řekne, že je po té velmi frekventované cestě vlastně ze sídliště Mír třeba dolů na centrum není nic příjemného na kole. To už je záležitost cyklogenerelu, který by se na tuto páteřní trasu, která je dotovaná i bude dotovaná možná i nadací českých cyklostezek, tak by se napojily ty odbočky, a určitě máme v plánu
že by jedna z těch cyklostezek vedla za Itonou příkladně, nebo přes nádraží, nebo přes kolem garáží za nádražím a dostala by se na to cvičiště a dále tam do tovární zóny, na Strní a podobně. Takže jako opravdu tam to ještě nemáme nastudováno, ale my ty cyklostezky na kleť vedou, takže tam ty možné odbočky jsou a bude se hledat ideální trasa. Ale to už je úkol, ne, to je to studie, ale cyklogenerálu města. Křižák a ta zóna, která je vlastně směrem nad částí Krumlova horní brána, je také dlouhodobě plánována pro jakousi formu vycházek a pro nějaké vylepšení, protože teď jsme povídali se skauty a ti mluvili o tom, jak kdysi se dělávalo to hořící srdce a dnes ta louka je zarostlá nálety a tak dále. Vy tam máte taky dlouhodobě jako vedení města plány, jak z toho udělat příjemnou vycházkovou trasu a teď jste to také řešili na radě. Ano, Křižová hora je vidět na historických snímcích sajdlových a jako kopec, který je dominantní, je tam jasně vidět ten vrchol té Křižové hory s kaplí a vlastně ty nejkrásnější snímky Krumlova vznikaly právě z luk, které byly nezarostlé a bylo krásně vidět na Krumlov. Spousta lidí nás oslovuje mě jako vedení města, abychom se o něco podobného pokusili. Takže jsme se pokusili, dostali jsme do majetku vrchol Křižové hory, ne kapli, ale to okolí. A snažíme se domluvit se současným majitelem těch luk, abychom mohli obnovit stezky a upravit je tak, aby byly pohodlné pro občany, obnovit i ty křížové kapličky a dostaneme se na vrchol Křížové hory. Takže základní úkol na jaro a na příští rok je zbavit se náletů, vyčistit to tak a máme k tomu studii krajinářského architekta pana Popely, který připravuje celou tu revitalizaci toho vrcholu Křížové hory a už se těšíme, že se do toho pustíme. Takže začnou rodiny třeba chodit na procházky nahoru kolem kaple. A no, nejdřív by mohli naplánovat třeba nějakou pomoc. Je třeba nějaká šance, že se domluvíte s církví, aby bylo možno se tam i podívat do té kaple, ona je krásná? Já si myslím, že když to dáme dohromady, tak a bude to tak, že se tam opravdu ten vrchol objeví, tak ten zájem se znovu nastartuje. A věřím, že se s týky dohodneme tím způsobem. Máme za sebou slavnostní zahájení adventu, rozsvícení vánočního stromu. Jak jste byl spokojen s tou nedělí, která byla první adventní nedělí? Já si myslím, že náměstí bylo zase plnější než jiné. A mě ten sbor těch malých rozsvícečů, který se nahrnul na pódium, úplně oblažil srdíčko a nejkrásnější byla ta prosbička té malé holčičky. Ta byla úžasná a já na to dodneska myslím a jsem jí vděčný za to, že se nebála a že řekla svoji prosbičku a bylo to úžasný. Takže já jsem nadmíru spokojen, samozřejmě vystoupení medvídat a všech dalších bylo úžasný. Takže pozveme naše občany a naše diváky na další adventní neděle a vlastně na všechny programy, které na náměstí budou. Milí diváci, přijďte na advent, budeme se na vás těšit. Já vás uvidím zase plné náměstí a věřím, že další sobotu a neděli a pátek tady bude spousta lidí, kde se budeme potkávat všichni společně. To byly starosti pana starosty a pan Dalibor Carda, mějte se hezky a budeme se těšit u dalšího dílu. Naschledanou. Naschledanou. V sobotu 10.12.2016 od 16 hodin se v kostele svatého Mikuláše v Boleticích koná adventní koncert smíšeného pěveckého sboru Perchta. Jako jeho host vystoupí Duodam. Na kytaru hraje Klára Ferenci, na příčnou flétnu Šárka Havlíková. V Českém Krumlově se adventní koncert smíšeného pěveckého sboru Perchta a jeho hosta Duodam uskuteční v sobotu 10.12.2016 od 18.30 hodin, a to v klášterním kostele Božího těla a Panny Marie.
Vypouštění balónků s přáním k Ježíškovi se koná v pátek 9. prosince na latránu číslo 55 u Červené brány od 15 hodin. Tato akce je součástí projektu Český Ježíšek a zároveň pokus o rekord ve vypouštění balónků v celé České republice. Přijďte si všichni poslat přáníčka Ježíškovi na baloncích a pokuste se s námi překonat rekord z roku 2014. Balónky s přáníčkem obdržíte na místě. Obzvláště vypečené Vánoce s císařem, pekařem a jeho dvorem. Adventní program v klášterech Český Krumlov se letos nese v duchu výstavy Císařův pekař, pekařův císař. Navštívit můžete řemeslný trh, ten umí to a ten zas tohle. Tajemnou hru pro děti i dospělé po stopách golema, shlédnout kláštery v rámci vánočních komentovaných prohlídek a poslechnout si koledy v podání různých interpretů. Před nedávnem jsme hovořili v Českokrumlovské televizi s výkonnou ředitelkou sociálních služeb obecně prospěšné společnosti IKOS Ingrid Jilkovou o postupu do finále v celostátní soutěži Neziskovka roku. Nyní jsou již kostky vrženy a výsledek je pro českokrumlovského zástupce přímo vynikající. IKOS, neboli Informační centrum občanského sektoru, získalo skvělé stříbrné místo. Cenu si představitelé společnosti převzali v pražském divadle Archa. V příštím magazínu vám přineseme rozhovor s ředitelem této úspěšné neziskovky Tomášem Zuntem. Vypouštění balónků s přáními k Ježíškovi se koná v pátek 9. prosince na náměstí pod radnicí ve Velešině. Sraz účastníků je ve 14 hodin 15 minut. Vypuštění balónků dojde na pokyn z rádia v 15 hodin 15 minut. Děti dostanou balónky a přánička přímo na místě. Kulturní a informační centrum města Velešín zve děti na pohádku divadelního spolku Rolnička z Hořic na Šumavě Jak přečarovat čaroděje. V sobotu 10. prosince v 16 hodin v sále kina ve Velešině. Vstupné 50 korun. Předvánoční zpívání s M plus L se koná v neděli 11. prosince v 18 hodin v sále kina ve Velešině. Zazní známé i vánoční písničky v podání dua Miluška Hrdličková a Luboš Hrdlička. Vstupné je zdarma. Základní umělecká škola Velešín vás zve na tanečně hudební vánoční vystoupení tanečního oboru a dětí ze základní umělecké školy Velešín. Ve čtvrtek 15. prosince od 18 hodin v sále kina ve Velešině. Vstupné zdarma. Předvánoční setkání s názvem Půjdem spolu k Betlému uvidíte rozsvícení keramického betlému, který vytvořili děti z výtvarného oboru základní umělecké školy. Vánoční koledy zaspívají děti z pěveckého oboru a poté děti z mateřské školy odehrají betlémský příběh za doprovodu orchestru základní umělecké školy ve Velešině. To vše v pátek 16. prosince od 16.30 v Parčíku u vchodu do infocentra a u Kašny. Vánoční besídka Taekwondo se koná v pátek 16. prosince od 17 hodin v sále kina ve Velešině. Spolek přátel města Velešína pořádá od 17. prosince do 6. ledna na Kantůrkovci tradiční již 11. výstavu betlému a vánoční výzdoby Rouhův velešínský betlém 2016. Vernisáž proběhne 17. prosince v 16 hodin, vystoupí děti ze základní umělecké školy Velešín. Sbor dobrovolných hasičů Velešín vás srdečně zve k vyzvednutí betlémského světla, a to dnes 17. prosince okolo 19. hodiny na náměstí ve Velešině u vánočního stromu. Kulturní a informační centrum města Velešín vás zve na adventní koncert Radka Vejmelky s flétnovým souborem Flautae Ululatae, což je flétnový soubor složený z 8 fléten a kytary, v neděli 18. prosince v 17 hodin ve výstavní galerii Jakub ve Velešině. Vstupné je zdarma. Základní umělecká škola Velešín pořádá tanečně hudební vánoční vystoupení tanečního oboru a děti ze základní umělecké školy Velešín pro mateřskou školu ve středu 21. prosince od 10 hodin v sále kina ve Velešině. Spolek přátel města Velešína společně s ČSOP, Labky od Malši a Sdružením Hrady na Malši vás zvou na Medovinu na Hradě Velešín 2016. Pondělí 26. prosince od 10 hodin v prostorách předhradí. Hrad opustíme v 15 hodin popoledni.
Na druhý svátek vánoční můžete navštívit vánoční koncert smíšeného chrámového sboru a orchestru Missa Brevis Jiří Pavlica, koncert pro mandolínu Alois Postl a smyčcový orchestr. Diriguje Martin Pešik. V pondělí 26. prosince v 19 hodin v chrámu svatého Václava ve Velešině. Živý betlém paní učitelky Havlové se koná v úterý 27.12. od 16 hodin v kostele svatého Václava ve Velešině. Rokovánoce, Pardívana, Elike, Prasklý jogurt v pátek 30. prosince od 19.30 v sále kina ve Velešině. Vstupné je zdarma. Až do 8. ledna 2017 můžete v komorním prostoru výstavní chodby přízemí regionálního muzea v Českém Krumlově navštívit putovní výstavu Adolf Born a neb jak vzniká poštovní známka, která je věnovaná našemu přednímu grafikovi a populárnímu ilustrátorovi Adolfu Bornovi. Adolf Born je autorem mnoha poštovních známek, z nichž na výstavě budou k vidění například aršík k 500. výročí objevení Ameriky, populární vánoční známky v nominální hodnotě 2 koruny z roku 1993 nebo návrh známky dětem z roku 2003, na které jsou populární Mach a Šebestová. Také do 8. ledna 2017 se můžete vypravit do výstavních sálů přízemí regionálního muzea v Českém Krumlově, kde probíhá letošní hlavní výstava podzimní a zimní sezóny Hvězdy stříbrného plátna, která prostřednictvím kolekce výstavních exponátů, včetně části osobní pozůstalosti Adiny Mandlové, představuje filmové a divadelní hvězdy první republiky a protektorátu a jejich další osudy. Legendární český film Císařův pekař a Pekařův císař s Janem Verichem zná určitě každý. Až do posledního ledna příštího roku se můžete zblízka pokochat kostýmy, rekvizitami a dekoracemi, které do klášterů na výstavu se sejnojmeným názvem zapůjčilo filmové studio Barrandov. Výstava je otevřena denně od 10 do 18 hodin. Na 200 lidí dorazili před několika dny do areálu energobloku Domoradice, aby mohli nahlédnout do zákulisí provozu. Zaměstnanci energobloku jim v rámci dne otevřených dveří ukázali proces zpracování biomasy, vysvětlili způsob řízení teplárny a také představili nová ekologizující opatření, jejich realizace nekončí a která budou firmu celkem stát 26 milionů korun. Dopolední program patřil školám. Dorazili žáci ze základní školy Kaplická, střední odborné školy Velešín i studenti Českokrumlovského gymnázia. Kromě veřejnosti a místních škol pozvala společnost Kartámus i zástupce samospráv a úřadů. Z více než 30 pozvaných nakonec dorazili starosta Českého Krumlova Dalibor Carda, českokrumlovský radní Martin Lobík, místostarosta obce Přísečná Jaroslav Beran a člen rady Jihočeského kraje Pavel Hroch. Následující reportáž jsme natočili v době, kdy bylo ještě nutné odstraňovat některé procesní nedostatky, které na základě rozhodnutí Krajského soudu v Českých Budějovicích bránily teplárně v oficiálním provozu. Dnes už jsou podle posledních informací tyto nedostatky odstraněny a Jihočeský kraj Domoradické teplárně opět povolil provoz.
My jsme měli možnost v rámci dne otevřených dveří v teplárně v Domoradicích projít si celý areál a viděli jsme, že se tu spousta věcí změnilo od doby, kdy bylo veřejné zasedání poslední. Můžete nám nějak shrnout všechny novinky, které se tady vlastně udělaly od té doby? Tak v rámci procesu EIA jsme upravili veškeré možné věci, které byly připomínkovány úřadem krajským. Šlo o zpracování štěpky, šlo o vody, které se dneska už vrátily do všech student v okolí a to. A všechno je řádně měřené a provozované. Veškeré tyhle aktivity jsou ve všech směrech podlimitní a nepřekračujeme nikde žádné hodnoty a nic takového, co by bylo v rozporu se zákonem. To, co asi ovlivnilo okolí, ta nějaká prašnost a něco, to jsme viděli, že jsou zakrytované sklady, dokonce jsem slyšel, že máte největší krytý sklad v republice teďka momentálně. To je pravda, máme hektarovou skládku, která je celá zakrytovaná, a co se týče prašnosti, tam jsme investovali v řádově milionech, aby jsme zabránili pokud možno co nejvíc úniku prachu a zápachu do okolí. Jelikož jsem se o problematiku biomasy i soukromě kdysi zajímal, zaujala mě tam nová technologie, kde jímáte v podstatě prach, to, co bylo i možná předmětem kritiky, a začínáte z něj vyrábět vlastní peletky taky, čímž je vracíte znovu do okruhu. To je taky novinka? Je to novinka, toto zařízení jsme právě instalovali a skutečně to tak je, že z prachu, který odsáváme, dokážeme znova vyrobit palivo v podobě peletek. Poslední informace, kterou získala veřejnost, bylo rozhodnutí Krajského soudu v Českých Budějovicích o zastavení provozu. Už znáte odůvodnění? Odůvodnění známe. Jedná se pouze o procesní věci. Soud nezastavil provoz z důvodu znečišťování ovzduší, zápachu nebo čehokoliv jiného, kde bychom překračovali nějaké normy, které jsou spojené s provozem teplárny. Takže na těchto procesních věcech se nyní pracuje, spolupracujete s kým? Spolupracujeme s krajem, kde jsme si vyšli stříc, jsme si prakticky nápomocni, kde není žádný vážný problém a všechno bude vyřešeno v nejbližších hodinách, se dá říct. To znamená, že jakási obava o dodávky tepla tady pro Krumlov se oddaluje? Vůbec nemusí mít naši zákazníci obavy z toho, že by nebylo dodáváno teplo a teplá voda z důvodů technických vůbec ne a z důvodů procesních bude vše napraveno. Již po 20. se konala Krumlovská dětská porta, kde mohou ti nejmladší interpreti změřit síly před porotou. Jubilejní ročník byl zakončen slavnostním koncertem, na které vystoupili jako hosté Kristýna Nýdlová, Lakomá Barka a legendární Nezmaři. Pavel Jim Drengubák, Nezmaři a Krumlovská dětská porta, to už v podstatě jedno jest, slavíte jubileum dneska, že? No, já osobně slavím 10 let jako konferenciér nebo moderátor, jak chceš, téhle akce, a můžu ti říct, že to je neuvěřitelný zážitek, protože během těch 10 let vidíš, jak ty děti ti rostou před očima, a za těch 10 let se tady objevilo neuvěřitelné množství talentů, že nám až kolikrát spadla brada, takže to dělám velmi rád, ale je to opravdu 10 let a uteklo to jako voda.
Jak došlo ke spojení Nezmaru a téhle akce? No, já nevím už, jak to bylo tenkrát, my jsme tady občas hrávali jako hosté, ale protože kolega Pavel Zajíc se dává v porotě, no a pak už to nějak vyznělo, že když už je ne v porotě a moderuju, takže zbytek kapely přijde a že vlastně to tady dohráme, takže dneska to bude obdobný. Vy jste si dokonce na dnešek připravili i pro vlastně pro Portu koncert, který nebudete hrát jenom vy, ale budete tady mít ještě hosty. No, bude tady víc účinkujících, obvykle se to dělává tak, že třeba ti, kteří prošli tímhle sítem dětské Porty, pak vystupují jako hosté a kromě místní kapely Barka, tady bude, myslím, Kristýna Nýdlová a taky samozřejmě my. Když zavzpomínáš na ty uplynulý roky, vybaví se ti někdo, kdo se opravdu jakoby nesmazatelně pro mě zapsal do historie? No, když jsem tady začínal moderovat, tak asi hned druhý rok tady byly takový dvě děvčátka, to bylo naprosto rozkošný, těm bylo asi 6 a 7 let, jedna hrála na husle, druhá na kytaru a zajímavé je, že zpívali písničku od Marcias, jo. Takže to bylo úplně neskutečné a samozřejmě to tím, co doma poslouchají nebo co se líbí mamince, tak to pak hráli děvčátka a byli naprosto kouzelní. Dokonce vím, že tenkrát jsme si je pozvali do Budějc do našeho pořadu jako k překvapení do koncertu Nezmaru a takže to ty dvě děvčátka, ty mi opravdu utkvěly v paměti a je tady opravdu řada zajímavých dětí, které prostě vidíš, buď to se tady účastní každý rok a ty vidíš nejen jak rostou fyzicky, ale jak rostou i hudebně, no a pak tady se třeba jako čistý zjevení někdo přijde, sedne si, zahraje, vyhraje a jde domů. No. Takže je to radost sledovat a je dobře, že se tahle akce pro děti dělá. No. Blíží se advent, co připravujete z Nezmary, klasické vánoční koncerty? No, klasika, vůbec nevíme, kam dřív skočit, protože vlastně zítra pozici už hrajeme a pak prakticky do 20. prosince skoro každý den, takže klasické adventní koncerty, normální koncerty, ale většinou už vánočně laděný, takže objedeme zase půl republiky a skončíme 20. v Budějcích na náměstí a mezi tím ještě si dáme 3 koncerty s Jihočeskou filharmonií, které tyhle koncerty už jsou tady beznadějně vyprodány, už to děláme 8. rokem. A už si to diváci vlastně už bez jakékoliv propagace už ví, že si to mají ohlídat a děti koncerty v řadě s dirigentem Janem Talichem samozřejmě asi o Českou komorní filharmonii dáváme, je to taková už každoroční pravidelná vánoční akce. Co popřeješ dětské Portě do další 20? No, já bych dětské Portě popřál to, aby jednak vydrželo úsilí, které tady děvčata z Domu dětí a mládeže vyvíjejí a aby se tenhle pořad, který vlastně, nebo tohle kolo, které je takovým prvním sítem, aby se podařilo udržet. No a hlavně, aby se každý rok objevil nějaký nový talent, aby to po nás měl kdo převzít. Na posledním zastupitelstvu města Český Krumlov proběhla velmi bouřlivá debata, která se týkala klášterů, nově otevřených klášterů a ztráty, která tam vznikla. Se mnou tady sedí Honza Vozábal, náš městský zastupitel a člověk, který má, tak říkajíc, ty kláštery za krkem. Honzi, samozřejmě nikdo z nás asi nemá radost, že jsou na klášterech problémy toho typu, že to vygenerovalo ztrátu. Na druhou stranu samozřejmě všichni víme, že kultura není úplně oblast, kde se dají ty peníze vydělávat, spíše to naopak. Nicméně pojďme k meritu věci a zkusme to tak jako postupně pojmenovat, protože si myslím, že vznikla celá řada mýtů, polopravd, v některých případech dokonce i jakoby umyslně šířených nesmyslů, které té věci škodí. A jestliže myšlenka klášterů od začátku většina lidí chápe, že je dobrá, tak by bylo asi dobře postupně vysvětlit, co se stalo, aby lidé, kteří do toho úplně nevidí, pochopili, proč ten problém vůbec je. Tak já bych možná začal tím, že já vůbec tu diskuzi na tom zastupitelstvu jsem nebral jako bouřlivou. Povídalo se dlouho, ale já jsem byl překvapený tím, jak to vlastně jako si zastupitelé nechali vysvětlit. Jo, většina z nich opravdu poslouchala to, co jim jsem já říkal, nebo pan místostarosta, nebo pan starosta. A myslím, že to bylo v pořádku. To, že má někdo jiný názor, tak to je prostě, to je dobře. Součástí našeho systému demokracie. To je dobře a tak někdo ho tam vyjádřil a já ho beru jako názor. Určitě my jsme řekli, že jako situace pro nás není taky nějaká jako
veselá, nebo že bychom z ní měli radost, taky prostě nás to zaskočilo. My se snažíme to analyzovat, proč to tak bylo. A taky jsme se dohodli úplně jednoznačně s vedením radnice, že budeme hledat ty cesty, jak dál, jak tu ztrátu snížit, jak na to reagovat. Já bych jako stručně řekl, samozřejmě ten projekt se rodil strašně dlouho. My jsme ty základy vlastně toho projektu, tak my jsme převzali už jako divadlo. My jsme totiž městem byli oslovení, aby jsme do toho vstoupili, protože najednou město zjistilo, že nemá partnera, který odpovídá podmínkám té dotace. To znamená, neziskový subjekt musí mít historii minimálně 3 roky nějaké činnosti v tom oboru, dokladovatelnou, a ne jako, že vznikne nějaký subjekt účelově, jako bez zkušeností. Jo. Takže tehdy nás město oslovilo. My jsme řekli ano, jako myslíme si, že je třeba ty kláštery zachránit, se správní radou jsme o tom diskutovali a řekli jsme ano, jestliže město po nás chce, aby jsme do toho vstoupili, my městu pomůžeme, ale už tehdy jsme dali jasně najevo, že si nemyslíme, jako někteří jiní v tu dobu, že to bude na nule takzvaně, že to bude bez ztráty. Řekli jsme, hlejte, jako je to kultura, my tady s divadlem, s provozem máme skoro 20 let už zkušenosti, víme, jak to funguje a nevěříme tomu, že to bude na nule. Jo. Tehdy ještě vlastně se, to bylo předtím, než celý ten projekt se úplně přesně vypracoval. To byl prostě začátek. Jo. A řekli jsme, dobře, my do toho vstoupíme, ale za jedné podmínky, že v případě, že by z toho plynula nějaká ztráta, kterou my teď nedokážeme samozřejmě odhadnout ani, takže to město tu ztrátu za nás pokryje. A to z jednoho důvodu, protože my jsme nezisková organizace, my ze zákona v podstatě máme být na nule, nemůžeme tvořit žádné rezervy, jo? Nemáme za sebou žádný kapitál, kromě zřizovatele, a to je město. A tudíž my, pro nás už jenom 100 000 už je docela velká částka. Jo, a já kdybych řekl, my půjdeme do rizika, že tam bude třeba několik milionů ztráta, tak já zároveň říkám, ale já jsem nevěděl, jak ji pokrýt. Jo. Takže město tehdy tohle jako rozumně vyhodnotilo, řeklo, dobře, musíme s tím počítat, že tam ztráta musí být a my vám tu garanci dáváme. A je to formou usnesení zastupitelstva. Tak tady asi na místě ještě připomenout i to, že vlastně vy jste nebyli iniciátoři toho, že jste říkali, my chceme kláštery provozovat. Vy jste byli vlastně v podstatě asi jediní, kdo splňoval ty podmínky, aby to mohlo fungovat a těžko se to dalo pronajmout nějaké partie odinut, která by vůbec neznala souvislosti, případně by teda skutečně nebyla schopná ty věci zvládat. No, tak to je. Ono, to je tak, že vlastně ten program IOP, jo, integrovaný, tak ono se, ty podmínky vlastně se ještě tehdy vlastně vyvíjely. A ono neustále dochází k nějakým úpravám té metodiky. Zaběhu. To je další věc. Takže ani ten žadatel, i to město, nebo Českokrumlovský rozvojový fond, který na začátku toho byl, tak samozřejmě připravoval projekt. Vědělo se, že na tento typ aktivity bude vypsaný takovýhle program s nějakýma parametrama, ale ty podmínky nebyly úplně zřetelné od začátku. To je paradoxně, jako to je do dneška. Že? Teď je IROP a autobusový nádraží. Tam půl roku předtím, než se předkládaly žádosti, nebylo úplně jasný ty parametry. Dlouhodobě to je problém celý naší země, protože neustále se vlastně vytváří nějaké podmínky pro dotace a nejsou do posledního momentu nejsou jasně stanoveny pravidla. Takže my jsme potom samozřejmě, a ten proces je strašně dlouhý, my jsme začali v roce 2008, jo. Takže vlastně 8 let, se to takhle vyvíjelo. Tehdy bylo jasný, že je tady kulturní památka s velkou historickou a jinou hodnotou, že město Český Krumlov nechce tu památku prodat na nějaký hotel nebo já nevím, a chce to zrekonstruovat. To bylo úplně jasný. Jo? Jasný bylo, že tam je investiční dluh přes 200 milionů. V možnostech města to není, když má, dejme tomu, na investice a opravy na celý rok 30 milionů. Tak
to je prostě pomalu 10 let potom nic nedělat. Jo. Takže tohle byla jedna z cest, asi jediná možná, jako jít do té dotace. A nutný je teda si říct, že jako každá dotace, tak má i tahle svoje podmínky. A ty podmínky ale z velké části byly dané na začátku a ty je nutný dodržovat po celou dobu. Je to třeba i tak, že dodržování těch podmínek do jisté míry omezuje ziskovost toho prostoru? No, to omezuje hodně, protože tady jsou vlastně důležitý pro tu naší dotaci, no, je jich víc, ale pro tu naší dotaci dvě věci. Jedna je dodržet návštěvnost plánovanou, to takzvaný indikátor návštěvnosti, a druhý je, že nesmí být celý projekt v zisku, ani jeho jedna část. A proto, jak vlastně stanovit, který činnosti jsou tam přípustné a který ne, slouží posouzení takzvané veřejné podpory. Jo? A to je největší problém, jak se s tím vypořádat. Na to jsou fakt jako odborníci, kteří se sami mezi sebou neshodnou. Leckdy na něco je, no, je to zajímavý. Nechci to teď rozebírat, ale v podstatě veřejná podpora znamená jednoduše to. Já mám tady hotel, který někdo ze soukromých zdrojů zaplatí, rozjede jeho činnost a pak má samozřejmě nějaký jaksi tržby a tak dále. Mm-hmm. Tak se chová nějak podnikatelsky. Jenže když naproti, přes ulici, stojí ten samý hotel, ale získá si prostředky z veřejných prostředků, mm-hmm. jo, tak je to potom nerovný prostředí, je to nekalá konkurence vlastně. No. Takže nemůže být hotel zaplacený z veřejných prostředků. Mm-hmm. Jo? A když je někde činnost, jako je kláštery, což je kulturní činnost, přístupnění památky, spoustu těch neziskových, a máme tam třeba kavárnu, tak my se nemůžeme, my tomu ani nemůžeme říkat kavárna, my tomu říkáme oddechové centrum. My nemůžeme tam být v režimu normální kavárny, mít tam všechno, co můžeme, mm-hmm. rozlevený alkohol a já nevím, tak dále. My máme k tomu přesně daný. Není to kavárna, je to oddechový centrum a můžete tam nabízet bagety, kávu, čaj, limonády, upec teda to cukrový v té pekárně, která tam je, a musí to sloužit pouze návštěvníkům klášteru. Jo, tomu se dá rozumět. A když tam vemu to srovnání s tím hotelem a teď s tou kavárnou, tak to je přesně z tohohle důvodu. Proč by jako měli z veřejných peněz být vlastně placený podnikatelský aktivity. To se dá pochopit. No, na druhou stranu zase to samozřejmě, pokud máš omezení co do sortimentu, tak to může nějakým způsobem ovlivnit i to, že tam, jdu tam a chci si tam sednout a je to se všem všudy. To tam je takhle nastavený. My teď se budeme snažit, jo, protože ten provoz je ztrátový stejně jako celý kláštery, a nelze to třeba pronajmout někomu. Jo, nejde, protože nepronajmeš kavárnu někomu, komu řekneš, ale jasně, ty tu nesmíš vytvářet zisk a můžeš tu prodávat jenom tohle. Mm. Každý řekne, no to já, ale čemu podnikám, to dělal? Já podnikám proto, abych vydělal, ne? No, jo, tak proč bych to dělal? Tak my se budeme snažit, protože ta ztráta je tam nějaká, tak s tím poskytovatelem dotace vyjednat to, že bychom mohli třeba rozšířit sortiment nebo udělat určitý opatření, aby jsme aspoň byli na nula v této činnosti. Jo. A myslím si, že jestliže by nám to poskytovatel jako povolil, tak by to bylo dobrý. By to bylo fakt dobrý. My už jsme teď udělali proces s návštěvnickým centrem, jo, kde se prodávají vstupenky a tak dále. Tam zase je stanovený, že my tam můžeme prodávat vstupenky, výrobky, které vzniknou v klášterech, ale už nic jiného. Nemůžeme tam prodávat pohlednice, knihy, bedekry. Nemůžeme se chovat jako jiné informační centrum. Nesmíme být informační centrum. My jsme ale samozřejmě
si řekli, že když tam přijde návštěvník, tak ho přece nebudeme posílat na náměstí, aby si šel koupit pohlednici. My bychom mu chtěli prodat pohlednici. Nemusím jít sami vydat, ale můžeme si ji od někoho vzít do komise třeba. Jo. Jo. A takhle, takové věci, které jsou přirozené, ten návštěvník jako je potřebuje, my mu chceme dát ten servis, aby jsme mu neříkali, pro pohlednici musíte přes půl města. Že? Takže jsme udělali takový seznam výrobků, který si myslíme, že by se tam měly prodávat, který souvisí s tou činností klášterů. Požádali jsme poskytovatele dotace, trvalo to, on to vždycky trvá nějakou dobu, a zrovna včera přišlo schválení. Takže my teď můžeme rozšířit samozřejmě ten náš repertoár toho, co nabízíme. Věřím tomu, že i v případě oddychového centra by to tak mohlo jít. V těch klášterech probíhá celá řada zajímavých aktivit. Myslím si, že úplně zásadním požadavkem, a to nejen vaším, ale i řekněme z úst vašich odpůrců slyším, přiblížit to co nejvíc lidem, kteří žijí v Krumlově a v okolí, protože to nějakým způsobem může pomoct tomu, aby ti lidé přestali pořád používat tu mantru, že se v tom městě nic neděje. Asi se shodneme na tom, že v tom půlročním šílenství, které jste si museli bez jakýchkoliv okecávání, že jste si ho prožili natvrdo úplně, protože to vlastně začínalo nějak, ten provoz, pak jste museli něco dodělávat, bylo to velmi, velmi složité. A že tam ve spoustě případů probíhaly akce a ti lidi měli pocit, že se o nich jakoby neví dost, nebo že nevědí, kdy to tam bude, jak to tam bude. Je tam třeba cesta, nebo plánujete něco, jak výrazně zvýšit ten tlak směrem ven, aby prostě ty skvělé věci se dostávaly k těm lidem a abychom naučili vlastně ty lidi do těch klášterů chodit z těch sídlišť, protože všichni víme, že tady máme tak jako propast. Že? Tak já teď musím vlastně se dostat k tomu, co jsi se ptal na začátku, jak ta ztráta vlastně vznikla. Probíhaly stavební práce, probíhalo vybavování toho objektu, tam je prostě 272 místností. On to tak možná nepůsobí, ale je tam přes 270 místností, které je třeba vybavit a tak dále. Samozřejmě ta stavba probíhala velice jako stísněných časových podmínkách. To se vědělo, už když se do toho projektu šlo, že prostě 17 měsíců není moc na ten rozsah jako investice přes 300 milionů. To znamená, že jako, ale stihlo se to všechno. Prostě dodělali se stavební práce, ale tam úplně nejlíp by bylo, skončí stavba, pak se zařizuje, pak se dělají expozice a pak se zahájí činnost. Jenže my jsme jela stavba, paralelně k tomu jelo vybavování a paralelně k tomu vybavování expozic. Někdy prostě ty věci si nešly udělat dřív, než dokud nebyla předaná od stavby místnost. A navíc jsou to specifické věci, které nejsou, těžko se to jako, těžko se to jako vysvětluje a to je tam těch věcí, jako těchto jako historií jednotlivých místností je velice jako pohnutá. Teď samozřejmě k tomu konci října to všechno bylo hotové a my jsme 1.11. měli začít provozovat. My jsme od 1. září už tam měli zaměstnance, ale oni vlastně ještě neměli vybavený ani to svoje pracovní prostředí. To si museli sami tam nanosit všechno, udělat. Nejenom to, potom pomáhali prostě s tím vybavováním, dokonce i pomáhali ostatním partnerům vybavovat jejich prostory. Jo. Takže my jsme to, co jsme měli věnovat přípravě programových činností a jiných věcí, tak jsme prostě makali na stavbě, když to tak jako řeknu. Jo. Prostě nebyl moc čas. Ano, připravili jsme v rámci toho i činnosti, které měly bezprostředně začít v tom listopadu, advent a tak dále. Což se povedlo, advent byl skvělý, tam bylo skoro 7 000 návštěvníků hned, jako v tom prosinci loňským. Ale furt jsme bojovali s tím, že za prvý časová ztráta na přípravu těch činností, no a potom, protože tam byl souběh těch aktivit, některé věci jako byly, tak bych řekl, horkou jehlou, jo, tak ještě přibližně do poloviny letošního roku probíhaly odstraňování vad a nedodělků.
Některé věci třeba byly závislé na tom, že místnosti ještě nebyly, neopustila vlhkost po stavbě. Tam máme několik místností, které nejsou do dneška. Tam je třeba elektronika nainstalovaná, protože je tam vlhkost a ta elektronika by samozřejmě přestala fungovat. Takže to všechno se řešilo půl roku, nejenom my, ale město, odbory a tak dál. Reklamace, to, co po každý takovýhle velký stavbě, asi je logický a každý mi to zatím potvrdil na jakýkoliv takovýhle větší aktivitě, takovýmhle projektu, že prostě půl roku se ještě vlastně chytají se ladí. Jo. Já jsem se byl kouknul na několika místech v Litomyšli, tam říkali, my tady máme elektroniku a my prostě 3 měsíce jsme jenom jako rozbíhali elektroniku a tak dál. Nechci to brát jako nějaký náš alibismus nebo to, ale to je prostě reál. Je to tak. Takže my jsme museli podstoupit tohle přibližně půlroční odstraňování vat a nedodělků. Do toho samozřejmě třeba expozice na papíru, jo, v nějakém libretu a v nějakém půdorysu vypadají nějak. Jo. Ale když se to nainstaluje do toho prostoru, tak najednou si řeknete, to není ono. To není ono. To není ono. Nebo mě tu něco chybí, jo. To má být interaktivní a tohle to tu chybí. Takže my, nebo naši zaměstnanci už, tak vlastně na jaře, tak jsme předělali všechny expozice. Jo? A to tak, že jsme museli každou tu místnost nějak jako jinak uspořádat, doplnit ji. Do toho se museli i nainvestovat samozřejmě prostředky, takže ve spolupráci s městem, divadlo s městem, ještě doinvestovalo některé věci, které tam chyběly a které právě na tom papíru tě nenapadnou. Někdo říká, to je vaše chyba, to jste měli mít všechno rozmyšlené. A já říkám, jo, sorry, je tam takováhle velká, jakoby to strašně moc. A tohle nám, tak tenhle kdo detail... tohle ví, tak, nebo kdo to zkusil někdy v životě, tak ví, že opravdu z papíru do realizace je strašně dlouhá cesta a potom málo kdy všechno, co se namaluje, zůstane úplně ve 100%, spíš naopak. A teď, když tam ještě to není všechno teda takhle jako špígl nígl, tak se i těžko to propaguje. Těžko nafotíš fotografie z neúplní expozice. Jo? Takže my jsme vlastně až nějaký promo fotografie, tak se právě fotili květen, červen, pak se prostě připravují materiály a tak dál k té propagaci a stále ještě za toho běhu, že už jede reálný provoz, do toho my jsme samozřejmě stáli o to, aby tam těch návštěvníků přišlo co nejvíc, takže jsme ještě vstupovali do aktivit velkých městských slavností, kouzelný Krumlov, svatováclavský slavnosti. Nejenom ta vlastní činnost, ale vlastně jsme pojmuli spoustu aktivit, které v tom městě jako fungují. Začlenili jste se do těch aktivit, které tady probíhají. Jo, den s handicapem, Grand Fondo a tak dále, všechno je třeba připravit, udělat. Měli jsme tam pronájmy prostor na různé konference, na kulturní aktivity, jo. Takže při tom provozu teď tohle všechno jako dohnat, tu ztrátu časovou, tak je hodně náročný. Teď jsme si v září v podstatě řekli, že už snad jako tohle to jsme absolvovali a už se dá s tím mnohem líp pracovat. A ono je to znát, teď je listopad a my máme nádhernou nabídku pro školy, jo. Co udělali kolegyně, fakt jako si myslím úplně perfektní. Jo, soustředíme se, teď budeme otvírat řemeslní dílny na advent zrovna, zítra. Ano, jo, řemeslní golem, dílny. Golem po Krumlovsku. Jo, máme další a další aktivity, přibývají už a teď už je to znát, jako den ode dne je vidět, že ta jako činnost se dostává na to, co jsme chtěli. A samozřejmě každá ta činnost bude přivádět návštěvníky a i v tom, jak se tomu říká, marketingu a PR, víme, že v tom je, máme furt slabiny. No, furt to je jako, to říkám já hlavně, tam vidím největší slabinu, ale některé věci nejdou ze dne na den. A mám zkušenost tady s naším divadlem, my jsme k naší dneska skvělý kondici, ale opravdu si myslím, že jsme ve skvělý kondici, co se týče návštěvnosti, tím pádem i ekonomiky, tak jsme k tomu spěli taky 10 let. Jo, to je dlouhodobá práce. Akorát u těchto projektů, které jsou, že tehdy dokončíš stavbu a pak máš 5 let udržitelnost,
tak tam to jakoby musí fungovat jinak. No, no. Tam se z pravidla vůbec nejde. Očekává, že ty dokončí stavbu a hned první den, druhý, tam otevřeš a bude tam fronta. 500 návštěvníků a pak už to takhle tvoří. Jo. Tam je vidět, že ty projekty často dávají, nebo většinou dávají dohromady lidi, kteří s tou praxí vůbec nemají nic společného. My jsme třeba chtěli, proč bychom nemohli, že první rok to bude mít nějakou návštěvnost. A bude postupný nárůst. Ne, tam ten indikátor je jeden, není rozdělený. My samozřejmě v tom prvním roce jsme ten indikátor návštěvnosti 70 tisíc nedosáhli. Jo. Což tam byla hrozba toho, že vlastně město přijde o tu dotaci. My jsme v souladu s podmínkama té dotace, tak jsme požádali jako město a partneři, jsme požádali o snížení toho indikátoru a museli jsme to zdůvodnit. Zdůvodili jsme to tak, jak to je, a teda to ministerstvo nám ten indikátor snížilo. Takže jsme vlastně, teď ho máme nastavený, že to je 40 tisíc ročně a je to na všech těch 5 let. No. Odvrátili jsme teda hrozbu toho, že by město mělo vracet dotaci. Tu návštěvnost jsme splnili a překročili, což je taky dobrá zpráva. A já jenom, když to vemu, tu návštěvnost naší současnou, tak když spočítáme vlastně návštěvnost činností, které dělá Městské divadlo, pak Střední umělecko-průmyslová škola jako další partner, Centrum barokních umění a samo město, tak to je přibližně 47 tisíc. Tak to je ta návštěvnost jakoby v tom prvním roce reálná. První rok poznamenaný tím, že jsme ještě lecos museli dodělat, tím, že to je vlastně zaváděcí rok, tak je tam podle mě velký potenciál pro ty další ročníky, že ta návštěvnost může stoupnout třeba i na tu uvažovanou 70 tisícovou. A tím pádem by vlastně ta ztráta byla v úplně jiných, v jiném rozsahu. Přesně. Je tam jako těch možností, které my můžeme teď udělat ve vztahu k tomu hospodaření, tak je hodně. My s tím musíme elaborovat a to tak je jako u každého. Je to poměrně provozu. Složitý systém, který se rozbíhá. No a já zase vemu divadlo. My jsme začínali tady a bylo tu pár zaměstnanců a pár aktivit. Jo? Potom aktivity přibývaly a tak normálně se to rozvíjelo. Zdravě to rostlo. Zdravě. My jsme museli počítat, že na to musíme taky mít prostředky, že musíme získat, vydělat někde a tak dále. Takže fakt jako třeba 10 let mojí činnosti a tady celého toho týmu městského divadla bylo o tom, že jsme furt jako na laboratorních miskách museli vážit, můžeme tohle si dovolit, nemůžeme. A takhle jsme to jako vylaborovali. Takže já si představuju, že stejným způsobem budeme laborovat prostě i v klášterech. Tam to možná bude ještě mnohem složitější, protože zatímco tady máte to zaměření poměrně jasný, tak v těch klášterech je těch směrů a těch ideí třeba řekněme mnohem víc a mění se tam i co se týče té nabídky. Že? Máš pravdu v tom, že tohle se těžko vysvětluje lidem, kteří se v téhle branži nepohybovali. Ta citlivost těch vah mezi tím, že lidi chodí a nechodí, je tak nevyzpytatelná, tak strašně složitá a hlavně musí se opravdu dlouhodobě kultivovat, protože když někde jsou lidi zvyklí nechodit, tak prostě nechodí. A konec konců víme to, že ten Krumlov není úplně v té kondici, že by lidi byli zvyklí pravidelně do toho města chodit, takže vy ještě máte malinko trošku složitější situaci v tom, že je budete muset naučit zvednout ta pozadí z těch obyváků a do toho města se vypravit. Já teda si myslím, že Krumlov na to, kolik má obyvatel, tak tahle nabídka, která tady je v celém městě, tak je fakt jako bohatá. Což je dobře, to si myslím, že je dobře. Samozřejmě celý Krumlov bojuje s tím, že to centrum je trošku odtržený a mnoho lidí to vnímá tak, že jako nemá důvod do toho města jít. Bohužel. Když jsme začínali u účelu té dotace na kláštery, tak ta nebyla opravit dům, ta nebyla udělat produkt v cestovním ruchu, ale ta byla opravdu zpřístupnit, oživit centrum, hlavně pro místní. Proto my tam máme hodně činností, které jsou zaměřené na místní.
My tam budeme třeba ty řemeslní dílny pro školy a tak dál, workshopy, semináře, všechno to, to není pro turisty, kteří přijedou z Číny, že jo? To je pro místní nebo pro tu spádovou oblast, kterou my tady máme. A to je hlavní účel té dotace. A my furt při každý, jako při každém uvažování o tom, co vlastně je reálný a ne, tak musíme tohle mít na vědomí. Že jako ten důvod je tenhle. A ne tady se chovat jako businessman v cestovním ruchu. To právě ta dotace nám těch je tady zakázala dost, už na začátku. Tak, a těch je tady dost, takže to ani asi nechybí. Honzi, na závěr, vidíš to teda tak, že třeba v roce 2017 už teď máte jakousi přípravu, jakési ideové koncepty, kudy to hnát tak, aby to všechno fungovalo líp, aby se ti lidi víc dozvěděli, že to všechno tady máme a budete už třeba pracovat s větším klidem v tom příštím roce? No, já musím říct, že my teď jsme se všichni zaměstnanci v klášterech shodli, že máme dobrý pocit z toho, že začínáme se opravdu plně věnovat té činnosti, tomu, čemu jsme máte. Měli. Jo? Součást toho je i právě ten marketing, tak propagace. A teď třeba máme připravené aktivity už na ten advent, větší komunikace s návštěvníkama a tak dál. Připravujeme vlastně celý marketing na příští rok a teď máme spoustu různých jednání. My jsme třeba účastníky Krumlov karty od 1.1.2017, Lipnokart, jo, a tak dál, prostě, aby jsme byli součástí té nabídky nejenom vlastní, ale vlastně, který tady už fungují a který už ty své návštěvníky mají a prostě my jenom jim nabízíme další novinku a tak dál, jo, což bylo třeba Krumlov Car, což je takový top jako výběr tady nabídky v Českém Krumlově. Máme spolupracovníky, kteří nám pomáhají vlastně ty kláštery propagovat nejenom tady v místě, ale i celoplošně v celé republice. Máme agenturu, která pro nás všechno dění v klášterech zprostředkovává do lifestyleových časopisů a tak dál, kterými nemáme možnost ani si jako zaplatit tam ty ceny inzerce. My jsme teď vyčíslili, že ta agentura nám zatím poskytla vlastně pro mediální prostor v hodnotě přibližně 1 000 000, který jsme nemuseli dát z vlastní. Takže tyhle ty věci chceme oslovovat jako ty všechny skupiny cílové a na tom se pracuje kontinuálně. To je prostě věc, která se musí dostat do těch správných obrátek. Musíme dosáhnout taky se všema dohody. My jsme chtěli třeba víc zviditelnit trošku jako kláštery i z té ulice. Jo. Trošku tam narážíme samozřejmě na to, že jsme v historickém centru, tak nemůžeme úplně všechno jak si dosáhnout. Teď včera bylo otevřené Centrum studijních pobytů na zámku. Tam už dlouhodobě se bavíme se správou zámku o tom, že to je výborná synergie těchto aktivit. Klášter, zámek. V podstatě jsme jenom čekali, až to bude dokončený, protože třeba Pavel Slavko Kastelán zámku neměl nic jako moc času s náma ladit takovýhle detaily, protože tam probíhala stejně velká, rozsáhlá, významná aktivita, jako byly kláštery. Takže teď včera jsme tam byli na zahájení a potvrdili jsme si, že ten zájem obou straně, jak si je na obou stranách, všichni tam vidí velké výhody té spolupráce. Příští týden už máme schůzku a budeme se bavit o konkrétních věcech. Takže nejenom kolegyně, který to mají na starosti, ale já, pan místostarosta, pan starosta, tak jako máme velký zájem o to, aby jsme všechny tyhle věci jaksi dotáhli. Je to třeba taky brát tak, že to je společný projekt. To není projekt Městského divadla. Tam tím nositelem dotace furt je město, je tím nejvýznamnějším hráčem. Proto je důležitý se na celou věc taky dívat jako na určitou formu partnerství. My nejsme jako divadlo v podřízeném vztahu k městu. My jsme partner. A proto jednáme partnersky. Partner přijde s nějakým návrhem a společně
ho dopracuje. Mm. Není to, že někdo říká, divadlo, ty teď budeš dělat tohle, mm. a nebudeš dělat tohle, a budeš to dělat takhle, tohle. To ne, jsme samostatným subjektem a stejně jako třeba to děláme na slavnostech, jo, což je ty městské slavnosti, Kouzelný Krumlov, Svatováclavské slavnosti, slavnosti Pětilistý růže a advent, tak to už máme spolupráci zajetou leta a myslím si, že funguje. Každý ví, co je jeho jaksi, povinnost a právo a takhle to funguje. Máme to rozdělení mezi tři subjekty, každý si dělá tu svůj část, na kterou je největší odborník ano. a funguje to. Teď si budete muset ty pravomoci asi ještě vytyčit, aby to bylo jasné. Ale myslím si, že na tom je shoda, já, jako když mi někdo říká, to město to je hrozný, že jo? A já říkám, ne, jsme partneři, tady je to trošku zatížený jenom tím, že vlastně je to i zároveň taková jako politická věc, že se spoustu těch věcí neřeší jenom prostě mezi vedením, ale prostě pak nakonec se musí na to zastupitelstvo a tam se to projedná jako veřejně. Jo? To samozřejmě potom může přinést spoustu informací a dezinformací a nejenom tím, že by někdo je účelně jako vytvářel, ale někdo něco slyší úplně dobře, třeba se tam neorientuje, řekne něco a známe to. No, takový ten. A na konci je z toho úplně něco jiného. Takže i tohle je důležitý říct. Já jsem rád, že jsme to tady mohli aspoň trošku probrat. To je téma, kterému se budeme dlouhodobě věnovat a nejenom jaksi po té redakční stránce, ale samozřejmě i po té stránce praktické, protože i to je na, jaksi náš úkol, abychom Krumlova a Kunty kláštery představovali, což už děláme a budeme v tom pokračovat. Moc ti děkuju, že jsme si o tom popovídali a v podstatě jsme tak trošku skončili nějakou hezkou vizí na závěr a to je to, co já vždycky říkám, že chceme být televize, která přináší dobré zprávy a já tomu samozřejmě taky věřím a myslím si, že si třeba příští rok sedneme a budeme povídat o tom, jak to takhle strmě roste nahoru a jak se tam v klášterech daří ty plány realizovat a plnit. No já budu jenom rád a já bych teď chtěl takhle se kouknout do té kamery a pozvat všechny do těch klášterů. Hodně lidí mi říkalo, my jsme tam ještě se nebyli podívat, teď máte úplně výjimečnou příležitost, protože zahájíme adventy v klášterech, zahájíme provoz řemeslných dílen, máme tam krásnou výstavu Císařův pekař, pekařův císař. A kdo má rád tenhle film, tak si ho nemůže nechat ujít a já věřím, že pana Vericha má rád hodně občanů města Český Krumlov. No a držte nám palce, jsme vaše divadlo a vaše kláštery. Honza Vozábal, radní města Český Krumlov a člověk, který má ty kláštery velmi zásadně na krku. Honzo, děkuju za povídání a držíme palce. Ahoj. Díky. Českokrumlovském muzeu Fotoateliér Seidl byla představena nová kniha, která konfrontuje staré snímky Českého Krumlova se současností. A my jsme byli samozřejmě u toho. Publikace, která se jistě stane oblíbeným vánočním dárkem pro místní patrioty, se jmenuje Krumlovské skoky časem. Kromě města Český Krumlov, Českokrumlovského rozvojového fondu a podnikatele Jaroslava Balcara našla kniha oporu i v Českokrumlovském badmintonovém klubu. Je to totiž oblíbený sport autora, severočeského fotografa Ondřeje Hájka a jeho bratra. Společně mají na kontě už několik podobných vydavatelských počinů. Textem knihu doprovodil Petr Hudičák z fotoateliéru Seidl. My jsme se tu dneska sešli úplně při jiné krásné příležitosti, která se Seidlem a s tvorbou Josefa a Františka má dosti společného, ale je tu taková, je to takové krásné pokračování a je to taková hezká nadstavba. Já bych v první řadě, dámy a pánové, tady chtěl přivítat Ondřeje a Vojtěcha Hajkovi z rodinného vydavatelství Fotostudio H, kde teda Ondřej je autorem fotografií, které jsou tím opozitem těm starým fotkám v té překrásné knize, která je dnešním tématem našeho setkání. Vedle mě stojí Ondřej Hájek, autor současných fotografií v knize, která se jmenuje? Krumlovské skoky časem. Vy jste v tom úvodu dnešním říkal, že
Krumlov měl takovou výjimku na rozdíl od některých vašich předchozích knížek, kde jste schánili třeba fotografie z různých zdrojů a pak jste vlastně fotili současné, takže tady jste měli před sebou ucelenou sbírku od jednoho autora. Jako fotograf dá se vysledovat v těch fotografiích pana Seidla nějaká jeho osobnost, nebo vysledoval jste nějaký jeho zvyky třeba, nebo dá se proniknout do jeho osobnosti? Tak snad podle postavení osob by se dalo soudit, že to fotil pan Seidl. Podle toho to bylo jako poznávací znamení. Zřejmě to byl i známý fotograf a lidi se mu před objektiv stavěli. Takže to je takový znamení. No. Co vás třeba zaujalo na Krumlově nejvíc, nebo překvapilo nějaká fotografie? Krumlova v podstatě mě zaujal u pana Seidla záběr, že se nevěnoval jenom městu, ale že obcházeli okolí a na Krumlov má zpracovány i vyhlídky. Všechny vyhlídky, co šly, tak on je má zpracovaný. Já jsem je obešel také. Vybral jsem samozřejmě ty, kde na Krumlov je vidět, které jsou uvedené potom v knize. Ale opravdu mě zaujalo, že nechodil jenom po městě, že to nebyl takový ten typický městský fotograf a nedělal to zřejmě jenom pro biznis místní nějaký, tak jako jinde fotografové udělali jedno hlavní náměstí. On zpracoval všechny vyhlídky, všechny možné zákoutí a věnoval se tomu opravdu podrobně, tomu městu. Vy jste ze severu Čech, cože jste si vybrali město na opačném konci republiky? Tak po zkušenostech s knihami, které vydáváme u nás, zpracovali jsme města podobným systémem, tak jsme si vybrali město, chtěli jsme si vybrat město, které jsme doufali, že zůstalo oproti našim městům více zachovalé. A na tom jsme chtěli stavět, že naše města severočeská v podstatě prošla bouřlivým vývojem, spousta mít je bouraných, nezachovalých. Pokud zůstala zachována, tak jsou v tak zbědovaném stavu, že je problém tam vůbec něco nafotit. Pan Petr Hudičák je spoluautorem knížky, napsal do ní texty. Jak to vypadá, když fotí český Krumlov? Krumlovský fotograf a naopak fotograf, který je z druhé konce republiky. Je to znát nějakým způsobem v té profesi? Já nemohu říct nic takového, že by to mělo být výrazně znát. Pánové Hajkové a fotograf Ondřej Hájek jsou natolik dobří, že musí umět fotografovat na jakémkoliv místě a pro kohokoliv. Takže to, že fotografují český Krumlov na knížce, není znát, že jsou z Ústí nad Labem, že jsou ze severních Čech. Ta práce jejich je natolik kvalitní, že rozdíl nemůže být. Mně šlo spíš o takový ten pohled třeba jiný, který člověk už tady, který žije, už vlastně třeba nevidí, ale tady to bylo limitováno předlohou do jisté míry. Že... Oni si museli najít místo, odkud budou fotografovat, ale vůbec najít to místo, které chtějí fotografovat. A já jsem neměl prostor na to, abych jim v té knize pomáhal tím způsobem, že bych je třeba právě tomu místu dovedl a řekl, teď už si to tu najděte. Je to nejenže teda to místo je fotogenické, to je samozřejmé, v Českém Krumlově nemáme nefotogenická místa, ale zda je pro jejich dílo a pro techniku, kterou používají, fotograficky zpracovatelné. A to je právě o těch zdech, o těch stromech, o zaparkovaných autech, nemluvě o zaparkovaných autobusech a nákladňácích, které vám zakrývají výhled a musíte čekat, než vám ho někdo odstěhuje. Tady prostě není ta možnost si tam dát cedule, zákaz zastavení a parkování na 4 týdny, až přijedu z Ústí nad Labem a nikdo mi tu nestůjte. Je to velmi obdivuhodná práce právě pro lidi, kteří nejsou místní a musí se s tématem zžívat a musí se ho naučit. Já využiju příležitosti, že vás mám před kamerou Českokrumlovské televize a vrátím se ještě k jiné knize, kterou jste vydali nedávno. Je to kniha o Lipně, jak se kniha jmenuje a jaký tvůrčí kolektiv na ní pracoval? Mluvíme o knize Lipno, krajina pod hladinou, kterou jsme připravili v Českokrumlovském rozvojovém fondu společně se Zdenkou Mrázkovou a Jindřichem Špinarem, který je z Jihočeské vědecké knihovny v Českých Budějovicích.
On je odborným pracovníkem a vedoucím do toho oddělení ve Zlaté koruně. Knížka je aktuálně před Vánoci k dostání kde? V Českém Krumlově na tradičních místech, v infocentru, u nás v muzeu a v prodejně v Horní ulici v Expedici. Vy jste s knížkou objížděli okres na různých besedách. Jaké máte třeba poznatky, jak se líbí? Ono to je velmi jednoduché. Nevím, kdy to naše povídání bude na veřejnosti, ale posledních 100 knih hovoří za vše. Náklad byl? 3300. Tak to už je téměř celostátní náklad a rozebral se v regionu, tak to je úctyhodné. Já vám děkuju za rozhovor a přeju hodně štěstí v další práci. Snad bych mohl ještě doplnit, že tyto knihy, o kterých dnes mluvíme, nejsou jediné, které vznikly za pomoci fotoateliéru Seidl nebo muzea fotoateliér Seidl. Ten výčet jenom za letošní rok bude někde za 500. A pokud je všechno půjde a náš tým bude zdrav, budeme mít dostatek podpory, tak je možné, že v dohledné době, rozhodně ne v horizontu rozdílu skoku časem, může vzniknout i další kniha z produkce muzea fotoateliér Seidl ze Seidlových fotografií a zajímavých textů. Pohoda pro vás i vaše děti ve stáji Pohoda. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Každý všední den a v sobotu dopoledne vám dovezeme hnědé a černé uhlí, uhelné brikety, koks, ale také palivové dříví nebo ekobrikety. Po telefonické domluvě i mimo pracovní dobu. Najdete nás v Kájově u vlakového nádraží. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Chcete se ocitnout v pohádce? Potom navštivte Království klubiček. Máte rádi malé obchůdky v zapadlých krumlovských uličkách, ve kterých vás okouzlí množství krásných věcí a kde vám vždy dokáží poradit? Objevte obchůdek Království klubiček ve spojovací ulici na Plešivci v Českém Krumlově.
jsme řešili tepelní ztráty v tomhletom domě starým, tak jsme nakonec zvolili zateplení stropů, půdní teda prostor, systémem Vemotec, který se nám osvědčil. Vypadá to, že ty tepelní ztráty se snížily minimálně o 40 až 50%. Bylo to znát i na spotřebě topení a spotřebě plynu, který tady topíme. Takže já si myslím, že tenhle systém lze doporučit, zvlášť ve starých domů, protože lidi si myslí, že ty ztráty jsou oknama nebo zma. Převážně ty ztráty u starých barák, co se přesvědčil, jsou ve stropech. Seit 2015 sind unsere Produkte auch in Tschechien verfügbar. Firma Thermotec se zabývá více než 25 let inovativními zateplovacími systémy. Od roku 2015 jsme i v České republice. Naše motto je ráno přivezeme a večer je hotovo. Thermotec může být použit pro celou řadu zateplení. Speciálně na půdách je efekt výrazného zateplení již od prvního dne po aplikaci. Příjemné prostředí a minimální ztráty zajistí systém bez tepelných mostů. Díky tomu jsme úspěšní již ve více než 10 zemích Evropy a já jsem přesvědčen, že tomu tak bude i v České republice. Thermotec má veškeré evropské certifikáty a je tak více než 20 let jedničkou na evropském trhu. Tento pořad vám přináší akciová společnost Cartamus, váš dodavatel tepla. Tento pořad vám přináší Vlašský dvůr a kafe Synagoga. Dobrý den, milí diváci, je tady dobrá Dana Nadzlatová, Eva Zajíčková, Evi, ahoj. Ahoj, dobrý den. My budeme dnes pokračovat ve věcech do jisté míry neveselých, které se týkají dědictví, pozůstalosti a toho, co nastává, když nám někdo v rodině zemře. Co nás čeká? Čekají nás takové základní údaje o tom, když tedy to dědictví přijde, jestli budu dědit nebo nebudu dědit, jestli se ho zřeknu, jestli ho odmítnu, případně kdo je vyloučen z toho dědického řízení, aby možná i naši diváci věděli, co mohou a nemohou udělat buď ještě za života toho zůstavitele, anebo po jeho smrti, jak vůbec k tomu řízení přistoupit. Dědické právo je právo na pozůstalost nebo na poměrný podíl z ní a ten, komu náleží dědické právo, je dědicem. Ta pozůstalost, pokud tedy je zahájeno dědické řízení a dědicové, se nazývá dědictvím. Takže pozůstalý, pozůstalost, dědictví, dědic. Dnešní občanský zákoník upravuje i takzvaný odkaz. Odkaz, to je takový institut, abych řekla, nový, kdy ten zůstavitel může říci, já tuhle konkrétní věc nebo tohle konkrétní právo chci dát konkrétnímu člověku. To znamená, například mám automobil, děti, mám manželku, žiju pozůstalou, ale chci, aby ten můj automobil nebo motorku nějakou starší, nějaký cený kus, sbírku. Chci, aby to dostal můj kamarád, protože je to můj celoživotní přítel, zajímá se o ty motorky a já chci, aby zrovna jí měl on. Nebo se to může týkat nějakého práva, právo užívat nějakou věc, zase třeba po dobu života toho člověka, že například ano, dědicem se stává můj nejstarší syn, ale po dobu života mého kamaráda má právo užívat tu motorku můj kamarád. Takže to je ten odkaz, kdy já úplně mimo jakoby další věci jednu konkrétní věc nebo jedno konkrétní právo dávám někomu. Jasně. Musí to být nějakou formou písemnou a nějak upraveno tak, aby to bylo doložitelné. Určitě je to úplně to samé, jako se dělá závěť. To znamená, může to být i přímo inkorporováno, zakotveno v té závěti a tími samými způsoby, o tom se budeme bavit asi v příštím dílu, jakým se sepisuje závěť, se může udělit i ten odkaz. Dědické právo vzniká smrtí zůstavitele. To znamená, spadají do toho věci, práva, která měl ten zůstavitel ke dni jeho úmrtí, k tomu dni. Pokud se posléze něco stane s tím jeho majetkem, už jaksi je to v rámci toho dědictví a musí se tak k tomu nahlížet.
Důležité asi vědět, kdo je dědicky nezpůsobilý, kdo prostě nemá vůbec žádná práva, jako dědic nemůže se účastnit jako účastník řízení a nemá právo na to, aby cokoliv z toho dědictví získal. Je to osoba, která se dopustí úmysleného trestného činu vůči tomu zůstaviteli, vůči tomu, kdo zemřel, případně jeho nejbližším členům jeho rodiny, ten občanský zákoník to přesně stanoví, kdo tam spadá, to znamená trestný čin, nebo kdo se dopustil zavržení hodného jednání proti tomu člověku, zejména v souvislosti s jeho poslední vůlí. Například, že mu překazil sepsat závěť, nebo že tu závěť, kterou on sepsal, někde zatajil, nebo že ji zničil, nebo jaksi, že lstivě mu uvedl nějaké okolnosti, na základě kterých on tu závěť sepsal, ale kdyby mu jaksi někdo úmyslně špatně neřekl některé věci nebo neporadil, tak on by ji takhle nikdy nesepsal. Takže tato osoba je vyloučena z toho dědického řízení. Trošičku problém je zjistit, že se ničeho takového dopustila, pokud na to nikdo jiný neupozorní. Protože ta osoba, která zemřela, jak si již na to upozornit nemůže, pak většinou to je v rámci iniciativy té rodiny, těch pozůstalých, manžela, dětí, aby tedy případně, pokud ty okolnosti vědí, tak aby to prokázali v rámci toho dědického řízení. Pokud ale posléze, i když se tohleto stane za života toho zůstavitele a on to zjistí a promine to té osobě, to znamená, že řekne, i když si tohleto prostě udělal vůči mě nebo mé osobě blízké, i když jak si takhle si se nehezky choval, já ti to promíním, tak a dá se to dokázat, že to tak je, ideálně to mít písemně, jak jsme o tom hovořili již mnohokrát, tak i tato osoba tedy není vyloučena a může dědit. Další osoba, která je nebo může být vyloučena z toho dědického řízení, je manžel, ještě manžel, pokud ale probíhá řízení o rozvod manželství, které bylo zahájeno ještě za života toho zůstavitele, když ten zůstavitel podá návrh na rozvod manželství z důvodu, že ten druhý manžel se proti němu dopouštěl domácího násilí, tak i když nebyli do té doby rozvedení pravomocně, tak jak si ani tato osoba, pokud je prokázáno, že skutečně k tomu domácímu násilí docházelo, není oprávněna dědit a je vyloučena z toho dědického řízení. To samé, pokud byl rodič zbaven rodičovské zodpovědnosti, choval se skutečně jaksi nehezky k tomu svému dítěti, tak ani tato osoba, pokud zemře její dítě, není oprávněna, aby dědila. Netýká se to případu, kdy byla zbavena z důvodu třeba nějaké duševní poruchy nebo choroby, to nikoliv. Je to z důvodu, že zanedbávala vědomě tu péči o to dítě. Ten, kdo je vyloučen, tak nemůže dědit, ale může mít své potomky, své děti. To znamená, například je babička, zemře, její dcera, protože se zprotivila její poslední vůli, například ji zatajila nebo ji zničila a je vyloučena z dědického řízení, tak nedědí. Ale její děti, syn a dcera například, které má, tak nastupují na to její místo a stávají se dědici, jak si každý z jedné poloviny toho jejího podílu. Takže není to tak, že ty děti, ta vnoučata, pokud za to nemohou, tak díky chování své matky jsou zcela vyloučena. Není tomu tak. Muselo by to být, že i oni se na tom podíleli, na tom zavržení hodném jednání a i ti by byli vyloučeni. Ještě předtím, než určitá osoba zemře, mohou se dohodnout s určitou osobou, s tím dědicem, buď podle závěti nebo podle zákona, kdo by byl oprávněn dědit, že se zříká, musí být to smlouva o tom, že se určitá osoba zříká toho dědictví. Pokud tedy za života uzavřou tuto smlouvu, zase musí to být ale ve formě veřejné listiny, to znamená, musí to být sepsáno tím notářským zápisem. Není možné, abych jenom sama si doma sepsala smlouvu s tím zůstavitelem, já se zříkám prostě toho svého dědického práva. Není to možné, taková listina by byla neplatná. Pouze tím notářským zápisem. Tak už i za života, aby měl tedy ten pozůstalý budoucí jistotu, že ta osoba nebude dědit z nějakého důvodu. Například získala již mnoho majetku za doby tedy života toho zůstavitele, nebo se dohodli, že tato osoba dědit nebude, že budou dědit rovnou její děti z nějakého důvodu, nebo pobývá v zahraničí, ta osoba má dům a řekne, dobře, ty ne, ale prostě mám tady druhou dceru, chci, aby dědila ta, nebo aby dědili tvoje děti, takže i takhle se mohou dohodnout.
tu dohodu zase je možné zrušit pouze dohodou. Mm-hmm. To znamená, že není možné, aby sám ten, si toho jak si dál. Přesně, kdo se toho zřeknul, řekl, já ale chci dědit, tak by to opět muselo být po dohodě s tím vždy oba. Zůstavitelem. Přesně tak. Pokud ale ještě ta osoba zemře, už se nemohu takzvaně zříct dědictví, ale mohu jej odmítnout. Notář vždy toho dědice potenciálního seznámí s tím, že jedním z jeho práv je i to dědictví odmítnout. Ta osoba proto může mít různé důvody. Nechce dědit skutečně, je to její osobní prostě právo zříct si, ano, já nechci. Nebo je to věc, kdy tam může být nějaký problém a říct, ne, já vím, že to nebylo všechno v pořádku, já chci, aby to měli moje ostatní sourozenci z jakéhokoliv důvodu. Je tam na to stanovena zákonná lhůta, která je takzvaně prekluzivní, když uplyne, už nemohu znovu říct si, anebo se později, jak si odmítnou to dědictví. A ta lhůta je jeden měsíc ode dne, kdy jsem byl vyrozuměn ze strany toho notáře, že mám právo to dědictví odmítnout. To znamená, pokud si to rozmyslím později a bude to měsíc a den, tak prostě už to není možné a už dědím. Mnoho účastníků toho dědického řízení, mnoho těch dědiců bývá zastoupeno. A teď je samozřejmě otázka, jestli ten zástupce může za toho svého klienta to dědictví odmítnout. Může, ale musí být výslovně k tomu zmocněn. To znamená, v té plné moci, kterou on uděluje, která musí být písemně a zakládá se do toho spisu u toho soudního komisaře, u toho notáře, musí být výslovně napsáno, že je to udělena plná moc k projednání toho dědického řízení pod určitou spisovou značkou. A zároveň, pokud tedy ta osoba chce, aby za ní bylo to dědictví odmítnuto, musí tam být výslovně napsáno, že je to plná moc i pro tu možnost odmítnutí toho dědictví. A pak už záleží mezi tím klientem, mezi tím dědicem a tím jeho zástupcem, jak se spolu dohodnou a je to potom na odpovědnosti toho zástupce, aby tady konal tak, jaký pokyn mu udělil ten jeho klient. Takže to je odmítnutí dědictví. Dědic, který dědictví neodmítl, se ho později, už po uplynutí té měsíční lhůty, může i vzdát. Tím, že řekne, já to dědictví nechci, zase řekne to u notáře, a já se ho vzdávám ve prospěch jiných dědiců. Bývá to velmi často v případě, že zemře zůstavitel, má manžela a mají 2-3 děti. A ty děti velmi často se dohodnou a řeknou, ne, my to nechceme, protože je to dům a je to auto a my chceme, aby ten dům a auto užívala maminka nebo tatínek, že jo, ten, kdo tedy je stále ještě naživu a my se vzdáváme dědictví ve prospěch toho druhého z těch manželů, který tedy zůstal naživu, protože to celý život budovali spolu, vydělali na to spolu peníze a tam není my potom nechceme. Ta měsíční doba, po kterou to lze udělat, to je bez... Ne, to není tam prostě v rámci toho projednání toho dědictví, když se potkají po druhé v rámci toho řízení, to první je takové to předběžné projednání, kdy tomu notáři většinou ta jedna osoba, ten jeden z těch dědiců řekne ano, tatínek měl auto, měl bankovní účet tady u toho a u toho ústavu, měl nějaké finanční produkty, má nějaké, nebo měl nějaké nemovitosti, většinou ve společném mění manželů s tím pozůstalým manželem. A notář tedy učiní určité příslušné kroky, kdy obešle ty instituce a učiní dotaz, zda skutečně ta a ta osoba, ten zesnulý člověk, ten zůstavitel, měl u nich ty věci, o kterých bylo hovořeno. Tu lustraci v rámci evidence vozidel, v rámci bankovních účtů u těch běžných bank, pokud se nepodaří zjistit, jestli měl nebo neměl účet, v katastru nemovitostí činí notář vždycky. To prostě zjišťuje, to jsou veřejně přístupné databáze pro toho notáře, který samozřejmě z té funkce své soudní má to právo, aby mu to ty jednotlivé společnosti řekly. Takže učiní, vylustruje si ty informace, aby tedy mohl skutečně rozhodnout na základě dostupných úplných údajů, které lze získat. Takže když tam potom se sejdou při tom druhém jednání všichni ti, kdo jsou buď z té závěti nebo z té dědické smlouvy, anebo ze zákona v té skupině těch oprávněných dědiců,
tak mohou ti ostatní, ty, například ty děti, říci, ne, my se vzdáváme a chceme, aby všechno měla tedy ta maminka nebo tatínek, kteří tedy stále ještě žijí, aby v klidu prostě do konce svého života věděli, že je nikdo z toho domu nebude vyhánět, že jim to auto nikdo nebude brát a mohli v klidu dožít. Pak pokud za života ten že rodič, který zůstal, to nedaruje někomu, což může s tím dělat, co chce, to už nedokáží ty dědicové ovlivnit, tak pokud ten majetek po něm ale zůstane, on to neprodá, nebo to nedaruje, nebo se toho jinak nezbaví, tak ty dědicové, ty děti nastupují posléze skutečně do těch svých práv a mají právo dědit jakoby po obou dvou těch rodičích, tak potom zároveň tedy po smrti i toho druhého z jejich rodičů. To bývá velmi často tento případ a jak si v rámci těch vztahů to hodně často ti dědicové tak řeší. A je to dobře. Tak, skutečně dá se tím předejít mnoha rozporům. Spory potom nastávají v okamžiku a většinou, nebo nevětšinou, hodně často se to stává, kdy ty vztahy mezi těmi sourozenci nebývají velmi dobré a jednomu z nich se podaří přesvědčit, buď dobrovolně, nebo někdy i ne úplně dobrovolně, třeba i pošpiněním toho druhého z těch sourozenců nebo určitými věcmi, které nebývají jaksi úplně někdy v pořádku, že ten pozůstalý rodič daruje potom ten svůj majetek některému z těch dětí a buď už potom nic nemá, nebo má nějakou drobnou finanční hotovost, já nevím, věci, ošacení, které jsou de facto téměř bez hodnoty. A to druhé dítě, ten druhý dědic, to může považovat za jaksi újmu svoji, za křivdu svým způsobem. A pokud tam skutečně proto není důvod, tak je to potom takové nepříjemné a ty vztahy se dokáží tak velmi vyhrotit, že ty sourozenci posléze spolu skutečně nemusí mluvit a ty vazby rodinné se naprosto rozpadají. Bohužel je to tak. No. Ale není to příliš často, já doufám, že to ani příliš často nebude. Jaksi posléze je možné, aby i ten pozůstalý řekl dobře, když vidí, že jaksi je třeba na sklonku toho svého života, řekl, buď se pojďte dohodnout, nebo já vám to dám na půl, abyste měli jistotu, že to nedostane jeden z vás, nechám se tam zřídit věcné břemeno do životního užívání, zajistím si od vás péči, když daruji, tak kromě toho, že si tam nechám tady zřídit tu možnost, že to budu užívat až do smrti, tak to může být i s tím závazkem, že ti obdarovaní jsou povinni, nemusí to tady být osobní péče, ale zajistit důstojnou odpovídající péči tomu rodiči a pomoc ve stáří. V případě, že by tak některý z nich nečinil, pak je tam možnost chtít případně vrátit ten dar zpět, ale už je to jaksi komplikované, pokud to není dobrovolně, je to zase s nějakým soudním řízením a takové spíš nepříjemné, takže spíše se apeluje, tak apeluje se spíše na to, aby jaksi ti lidé po dobu tedy, kdy mohou, tak aby se chovali k sobě slušně k těm rodičům a posléze prostě v rámci toho dědického řízení, ať už si to spolu dohodnou, jak chtějí ti, co posléze zůstanou. Půjdem na vtip, protože jsme zase toho probrali poměrně dost a abychom diváky nezahltili odbornostmi, tak to trošku odlehčíme. Dva právníci se vydali na dovolenou do africké buše. Jednou si dali odpočinek pod velkým stromem. Byli probuzeni zařváním velkého lva, který se zjevným zájmem prohlížel. Bylo jasné, že k puškám v autě nemají šanci to stihnout. Jeden z nich se najednou začal zouvat. Druhý se ptá, proč, a první odpovídá, no bez nich dokážu běhat rychleji. Není to jedno? Ať budeš běhat jak chceš, nikdy neutečeš lvovi. Nemusím být rychlejší než lev, stačí být rychlejší než ty. Tak to je drsný vtip nakonec. Košile bližší než kabáce, říká. Milí diváci, to byla dobrá rada na zlato, Eva Zajíčková, a my se budeme těšit u dalšího dílu. Nashledanou. Děkujeme za pozornost. Nashledanou.